Václav Jurečka je nakonec nejvýznamnější postavou zápasu tady v Edenu. Václave, gratuluji vám ke dvěma vstřeleným gólům. Na úvod pověste, budete se hned pídit potom, jestli se dnes prosadil taky plzeňský Pavel Šulc? Asi ne, vlastně my jsme rádi, že jsem dneska dal dva góly a že jsem pomohl týmu k tomu, aby jsme dneska vyhráli, protože Liberec dneska strašně těžký soupeř pro nás a myslím si, že po tom prvním gólu trošku jsme polevili a pustili jsme Liberec do nějakých šancí, takže to by se asi nemělo tady stávat, takže jsme rádi, že jsme přidali nějaké branky v druhém polčase a že jsme dneska vyhráli. No. Když už jsem to načal, tak vám to hned prozradím. Plzeňský Šulc dnes neskoroval, takže jste na druhém místě s 13 góly. Vy jste zmínil to, že jste trochu vypadli z rytmu, z tempa. Čím si to vysvětlujete? Jakoby na Slavii padla drobná nervozita, takový jsem měl pocit. Tak myslím si, že po tom prvním gólu trošku se nám dostalo do hlav, že to bude samo, ale prostě tak to není, takže my jsme měli naopak přidat trošku aktivity a víc klidu na kopačky, ale to se nám bohužel nepovedlo. Jak jsem říkal, Liberec tam měl vlastně jedno břevno, což pro nás bylo štěstí, že neproměnil, pak nás vlastně podržel Lindra Staněk, takže, který dneska zachytal fantastický zápas, takže jsem rád, že jsme to nějak týmově zvládli a že jsme před tou reprepauzou vlastně vyhráli, takže pro nás důležitý. No. Rozhodujícím gólem je nakonec vaše proměněná penalta. Měl jste hned jasno, kam balon pošlete? Jo, tak mám svoji taktiku, takže i ta dneska vyšla, takže jsem za to rád. A jak říkám, jsem rád, že jsme dneska vyhráli a že jsme se připíšili, nebo vlastně jsme Spartu přeskočili, ona ještě hraje, takže pořád je o co hrát. No. Budete dnes večer sledovat snažení Sparty? Jo, určitě máme s klukama večeři, takže určitě na tom kopneme a jak říkám, je třeba si odpočinout, někteří jedou na naraďák, takže vlastně teďka máme týden na to, aby jsme trošku nabrali energii a pak nás čeká těžký zápas na Slovácku, takže my se musíme dobře připravit a dobře trénovat. No. Děkuju vám.